jsme na místě, holka. Jdeme na to. A počkej! A počkej, děláš si prču? Takže chápeš. Jo, jasně, že chápu. Dobře. O čem jsme to mluvili? Dory! Má rodina! Musíme najít! Mami, tati? Ať si vybere dvě a jdeme. Tati. No tak, to je fór. Hledá se Dory. V kinech ve 2D i ve 3D.